se bude tedy zabývat vlastně počátky industrializace na Přivoklátsku. Vážené dámy a pánové, jsme tam napsaní dva, ale teďka jsme si zrovna s panem kolegou Bobkem ujasnili, že, nebo tak jak si vyšlo najevo, že já jsem ho na tuto konferenci pozval, protože samozřejmě spoluautor toho výzkumu, o tom samozřejmě hodně ví z hlediska botanického, nicméně jsem dostatečně nezdůraznil, že předpokládám, že taky něco bude povídat. Jo. Takže ode mě teda, já doufám, že něco řekne, ale říkám, že to nemá, že to nemá připravené, takže, ale ode mě zase neuslyšíte o té botanické stránce věci nic, a to je tam důležitá pro mě, která v těchto kruzích zní strašně, tak pro mě příroda je opravdu bohužel, já jsem ten Pražák, takže z Karlína, takže pro mě velmi takový jaksi nediferencovaný pojem. Takže předmětem našeho studia je tedy dosavadní průběh a výsledky systematického studia reliktů pálení dřevěného uhlí na vrchu Mokřínka na katastru obce Branov, okres Rakovník, čili na Křivoklátsku. Je to součást takového většího projektu, který trvá řadu let, který se nazývá Proměny krajiny Čech v době industriální, který se a tento projekt je zaměřen jednak na charakteristiku kořenů našeho současného světa a zároveň je tam ještě takový pod otázka nebo pod téma diskuze k tézi o poměrně dost rozšířené o tom, že až do období meziválečného, včetně naše krajina byla jedna velká idyla. Já si to tak úplně nemyslím a občas si tak trošku jedovatě k tomu něco přidám. Čili tolik k tomu a ten projekt konkrétně na vrchu Mokřince, ten přímo souvisí s prvoukem, protože začal v roce 2012, letos pokračoval v terénu, další terénní práce už nepředpokládáme, ale zpracování bude pokračovat i v následujících letech. Účastní se studenti Fakulty humanitních studií, Filozofické fakulty a Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy a také studenti Západočeské univerzity v Plzni, konkrétně katedra archeologie. Když hovoříme o pálení dřevěného uhlí, tak jenom malé připomenutí. Pálení dřevěného uhlí, nebo také někdy se hovoří o karbonizaci, zpuhlení, o suché destilaci, pyrolyze, tak jeho smyslem je vlastně rozdělit ty základní složky, ze kterého se skládá dřevní hmota a hlavním cílem je získat pokud možno co nejčistší uhlí a ostatní složky odcházejí buď na jednom dalším obrázku vidíme buď v plynné podobě do povětří a nebo v kapalné podobě se vsakují do země. Při pálení dřevěného uhlí tam zpravidla není snaha tyto z hlediska teda zuhlení tyto druhotné, tyto další složky nějakým způsobem využívat. U nás se, co se týče tradičního pálení dřevěného uhlí, které bylo velmi hojné, až se hodně provozovalo až do konce 19. století a dožívalo až do poloviny století 20., tak se především používaly vejíře na kruhového půdorysu. Na počátku se specifickým způsobem poskládalo dřevo, tady vidíte polenové dřevo, ale my si pak ukážeme, že konkrétně v našem případě se využívalo i dřevo, i tyčovina nebo větve, mohly se využívat třeba i pařezy. Když bylo potom to dřevo složeno, tak se překrylo nejdříve
drny a následně se ještě ty drny omazaly směsí hlíny a mouru a celá ta primitivní pec byla primitivní a velmi účinná pec byla zapálena, ze začátku to bouřlivě hoří a po, řekněme, týdnu, někdy kratší dobu, někdy delší dobu, záleželo na tom, jak veliký ten vějíř byl, samozřejmě na více okolnostech, ale především na tom, jak byl veliký ten vějíř, potom se odstraňuje ten hlinitý plášť a získává se hromada dřevěného uhlí. Co se týče reliktů po pálení dřevěného uhlí, tak ty v terénu vidíte zde, doufám, že je tady vidíte, nejlépe se hledají ty relikty, nebo identifikují ty relikty ve svažitých terénech, kde ta vodorovná plošina zpravidla oválná vzniká tak, že na jedné části se do svahu zakope ta plošina a ten materiál zde vytěžený se potom použije na doplnění té druhé části plošiny. Tady při tom experimentálním pokusu, to dobře vidíte, zde je ta část zakopaná do svahu a zde je ta část dosypaná do toho svahu. Budeme se zabývat, nebo zabýváme se konkrétně pálením dřevěného uhlí na Křivoklátsku, respektive na území Fürstenberského velkostatku. Fürstenberkové zakoupili Křivoklátské panství v roce 1731 od Valštejnů a nejprve dlouhá desetiletí zkoušeli nejrůznější druhy hospodářského využití této krajiny, až v roce 1810 František Nittinger, hospodářský správce panství, navrhl využití dvou základních surovin. Jednak zde v Novém Jáchymově velké zásoby železné rudy a potom ohromné rozlohy lesa, dříve Křivoklátského, teda dříve vlastně královské a knížecí honitby. Na základě vlastně kombinace těchto dvou surovin, to znamená železná ruda a les, který dodává dřevo na pálení dřevěného uhlí, jiné dřevo se nepoužívalo až do konce 19. století, nebo jiné palivo se nepoužívalo, tak vznikla celá řada, respektive byla inovována, modernizována celá řada železářských provozů v blízkosti Nového Jáchymova, jednak je už mimo tento obrázek Karlova huť v dnešním Králově dvoře, další huť v Jískově, v Nižboře a podstatné je pro nás to, že v letech 1824 až 1829 byl vystavěn nový moderní metalurgický provoz v Roztokách u Křivoklátu a ta motřinka, kterou zkoumáme, to je ten modrý flíček. V literatuře jsem našel, že konkrétně ve 40. letech se spotřebovalo pro železářské provozy Křivoklátského panství celkem 340 tisíc tun dřevěného uhlí, to je zhruba polovina veškeré těžby dřeva, údajně nejžádanější hůl a dříza, primárně se měla pálit pařezovina a klest, realita ovšem byla též polenové dřevo a tyčovina. Ten křivoklátský hospodářský zázrak trval zhruba do poloviny 19. století a potom vlivem nejrůznějších aktivit, především vlivem konkurence z blízkého Kladna, ta ekonomika upadala, až definitivně skončila koncem 19. století. Jo, tady na historických snímcích Nový Jáchymov, zde je vstup do dnes zachovalý vstup do toho železnorudného dolu a zde je vysoká pec, ta už neexistuje, také tam též v Novém Jáchymově. Ten výzkum, který začal v loňském roce,
pokračoval, ten terénní výzkum se rozpadá do takových dvou základních podnoží. Jednu představují přímo archeologické sondáže do nalezených milířiš. Tady vidíte pěkný výsledek, je docela názorný. Ta dívčina sedí na okraji sondy, kde na podložní světlou vrstvu nasedá 20 až 30 cm mocná vrstva mouru a drobných uhlíků, jako pozůstatek po posledním pálení. A tady jenom na konkrétním příkladě ukázáno, že se nepálilo jenom teda polenové dřevo nebo jenom tyčovina, že ty milíře, co tam stály na mokřince nebo se pálily, mohly vypadat asi takto, to znamená směs polenového dřeva, větví, tyčoviny, možná i ty pařezy. A zde to vidíte názorně, to je snímek z letošní sezony, ukázkové poleno nebo zlomek ukázkového polena. Tehdy v uhlířské hantýrce se jim říkalo látro a k tomu nějaké tyčoviny nebo silnější větví. Druhá část výzkumu, to je potom vyhledávání milířiš a jejich dokumentace, ať už pomocí GPS, dále fotografická, měřická, kresebná a také to dělal právě pan kolega Bobek, odebírání vzorků pro botanické analýzy a také například pro dendrochronologické analýzy i pro datování C14. Zdůrazňuji to, protože tohle všechno je nebo bude placeno, už se chystají faktury právě z prostředků prvouku. Tady jeden pan kolega vzpomínal na mého syna, který na jednom setkání našeho prvouku celé to setkání prospal, respektive prochrápal, tak tady z něj vidíte ruku. Zatímco na tom našem setkání spal, tak tady byl naopak právě živý až příliš. Tak, co se týče výsledků, tak zde vidíte rozlohu toho kopce, zde obec Vránov, roztoky u Křivoklátu jsou někde tady, asi tak 5 kilometrů. Všechny ty žlutá kolečka, to jsou nalezená milířiště, celkem jsme jich našli 70. Je z toho dobře vidět i z tohohle plánku, že všechna ta milířiště se nacházejí buď v těsné blízkosti, nebo alespoň v relativně blízké vzdálenosti od cest. Většina jich je v této části kopce, kde jsou se mírnější svahy, když neplatí to úplně přesně, že jenom na mírných svazích, ale na hodně prudkých svazích, tam, kde se sotva udržíte, když u nich kráčíte, tak tam jsme našli jenom jedno jediné milířiště. No, tady k tomu si pak dovolím říct k těm číslům o tom vyjádření pana kolegy Bobka, to jsou výsledky vlastně dendrochronologie, to je tak, že to si netroufám komentovat. A co ještě? Jo, na dalším obrázku potom dva zjednodušující grafy. Najednou vidíte rozměry milířiš, což je taky docela důležité právě z toho ekologického hlediska i vlastně, řekněme, rentability ekonomické, protože většina milířišť má rozměry mezi 7,5 x 6 metrů nebo 10 až 10 x 9 metrů. Když počítáme, že po tom milířišti se ten člověk se museli ty uhlíři také pohybovat, že museli tam mít nějaký pracovní okruh, tak pak by nám průměrná velikost takového milíře vycházela na, řekněme, 3 až 5 metrů průměru, což je velice malý milíř. Uvážíme-li, že vlastně z této produkce takové malé, že se ten malý milíř měla být zásobován celý ten veliký železářský kolos. A tady jenom upřesnění, co se týče
obecně se o nich píše, jako že jsou to kruhové nebo oválné plošiny. Realita je taková, že těchto uzavřených kruhových či oválných plošin jsme tam našli zhruba 50%. 30% vypadá tak, že ta horní část zakopaná do svahu je poněkud větší než ta spodní a zbytek pak tvoří nevířiště, kde naopak ta spodní část je větší než ta horní. Zatím těžko říct, co k tomu dodat nějaké vysvětlení. Metodické příručky o tom, jak správně pálit v lese dřevěné uhlí, existují především z 19. století, a to z toho, nepsali je samozřejmě, byly psány pro potřeby těch uhlířů, že to samozřejmě věděli, jak pálit, ale bylo to psáno pro potřeby lesníků, kteří měli kontrolovat, jestli ti uhlíři dobře pálí, nejenom jestli nešidí, ale také jestli neškodí příliš tomu lesu, protože už tehdy se vědělo, že to pálení dřevěného není v lesu nic pro ten les prospěšného. Dokonce v roce 1810 byla publikována i práce na téma škodlivosti dýmu z mělížů na růz jedle. Tak, to je z mé strany stručně a teď, jestli bych teda mohl pana kolegu Bobka poprosit o stručné výchra improvizované skrnutí našich dosavadních výsledků po stránce botanické. A když taky nahoře ten... projdete, tak samozřejmě jsou intenzivně ovlivněný hospodářskou činností.
Ale v podstatě ta modrá barva, kterou vidíte, tak to je jedle bělokora. Zastoupení jedle bělokora v těch milířiších, v těch vzorcích z milířiších. A dneska, když se tím lesem projdete, tak většinou jedle potkáte naprosto výjimečně. A v podstatě dnes jsou tam většinou bukové a nebo dubové lesy. To znamená, že v té době, dejme tomu poloviny 19. století, ty lesy vypadaly kompletně jinak, jejich druhové složení. A trošku je to v rozporu i s představou vlastně o lesích přivokáce, které jsou považovaný za jedny z nejzachovalejších lesů v důsledku toho, to byla královská obora. Ale ukazuje se, že ty lesy byly dlouhodobě využívaný a ovlivňovaný člověkem, i když to byla taková jako víceméně chráněná oblast. A je to teda, odvozuji to z toho, za vysoké zastoupení jedle, která je podporovaná vlastně takovými hospodářskými praktikami, jako třeba hrabání steliva nebo pastvou v lese, tak to jí prospívá a vlastně dokáže se šířit. Takže to je asi k těm analýzám vlastně uhlíku a tím asi mohu skončit, protože jo, už je asi dlouho. Prosím vás, jeden velmi krátkou odpověď, pokud do ano nebo ne. Já postrádám těch dřevinách sorbů, a zmínku o tisu. Jo, tak se pokládám za to lokalitu, tam blízkosti je teda přírodní rezervace Eremita a my máme vyhřiště pár desítek metrů hranice té rezervace, ale už to jsou jiné jako podmínky ekonomické. Není to ten druhý svah, když jsem zatím ještě ve vzorci neudělal. Zřejmě ho, jako já jsem se pokládal, že ho nepálili, anebo prostě rostl jenom na těch kuličných svazích, odkaždělal na důležitě. Tak já bych z časových důvodů odložil další diskuzi na kulárovou debatu a požádal bych Jiřího Bečka, aby nám tady představil činnost fakulty Vědeckého prostředí České zemědělské univerzity v postpěžební krajině. Děkuji za uvedení. Jak se dívá na ten název na příspěvku, tak myslím, že je tam jistá chyba, asi mě to bylo znít těžební a postěžební, protože v současné době ta krajina ještě stále je pod těžebním krajem. Podle obrázku asi poznáte, že jde především, nebo v tomto případě jde o podfrušnohorskou pánev, kde byla ta rozsáhlá těžba jiného uhlí, kterého tam byly vysy velké zásoby, probíhání do poloviny minulého století a dá se říci, že dneska vidíme, jak ty těžební ještě prvky budou na krajinu, na biota, tak i ty postěžební. Nemusím připomínat, že administrace této krajiny byly, že jde o velice, bych řekl, tvrdě pozměněnou krajinu, kde i krajina jako taková ztrácí svou původní vážnost. My se na to díváme, nebo většinou se na to díváme negativisticky, že krajina je zničena, její původní funkce, ale je pravdou, že už během těch těžebních činností vznikají masivní disturbanci, nejrůznější typy prostředí, které se buď to nevyskytují vůbec v naší krajině nebo v střední Evropě, nebo se vyskytují v malých rozsazích. Tady vlastně je to všechno ve velkých plochách. Jak jsem říkal, kalková těžba v tomto prostoru začala někdy v polovině minulého století, postupně se rozvíjela. Nejdříve výsypky byly sypány do krajiny, která ještě nebyla přetěžena, s věcí, že bude jednou přetěžena bude. Dneska jsme se dostali do stádia, že postupně ta původní, nebo ta poslední krajina, která byla přetěžbou, prakticky vymizela a veškerá ten prostor je vysypán už novou krajinou. Dneska už se vlastně na dlouhé zeminy, nad uhelnými svojimi nevysypávají do prosté krajiny, ale přímo do těch vytěžených jam. Je to skutečně fenomenální záležitost, na obrovské ploše. A už teď můžeme říct, že
i ty těžební prostory, které se těží, i ty čerstvě nasypané, mají svou zvláštnost a svým způsobem jsou unikátní. Já jsem tady předhled, aby nebyly takové nějaké ošklivé obrázky, ptáci jsou určitě hezkou skupinou, tak třeba linduška ohrodní, což je druh, který žije běžně v jižní Evropě, hlavně v polopouštních, stepních polohách, odkryvy bez vegetace. Prakticky vidíte podle mapky rozšíření posledního mapování hnízdo mapování ptáků v České republice na po roce 2001, že prakticky kde je ta linduška úhorní, která potřebuje takové prostředí v tom pásu pod Krušnými horami. Všude jinde je naprosto vzácná. Podle posledních sledování jednoho kolegy Berena v Ústí nad Labem, kde se tomu věnovala, skutečně ta linduška je buď to přímo přepojí těch velkých lomů, přímo v lomu, v lomech, těch velkých dolech, anebo na čerstvých výsypkách. Je to samozřejmě poměrně, nebo jakmile se vznikne ta postěžní krajina, tak postupně nám vymizí a myslím, že nějaký managementy opatření prospěch linduška těžko bude zvládat. Další příklad je Bělořečený, který má teda širší ekologickou obecně, můžeme ho najít i na alpinských horích a kůře a tak dále, ale zrovna tady v tomto prostoru je prakticky velice hojný a na místech, která jsou zcela holá bez vegetace, nebo téměř bez vegetace, velice z těchto míst profituje. A ještě jeden druh, nebo ještě další druhy, teda zahradní druh, který jak vidíte, republice prakticky není, tak opět v prostředí raných sukcesních stádí, buď to na výsypkách, nebo na prvních skrytých místech, která je pokryta vegetací velice málo, tak se vyskytuje poměrně hodně, v každém případě tyto oblasti těžební a podtěžební jsou pro něj zcela principiální. Ještě se tady učím, já to už je důležitější. Samozřejmě tento celý prostor, který je, tak sváděl vždycky k tomu sledovat tam nějaké ty sukcesní změny, abych mluvil o koncepci už fakulty životního prostředí. Ta vznikla rozdělení v roce 2007 jednoho subjektu, tehdejší fakulty lesnické, elementární, předtím fakulty lesnické. Sám se hlásím jako otec spoluobnovitel fakulty lesnické v roce 90. Protože ona byla vlastně zrušena v roce 62 rozhodnutím tehdejší komunistické vlády a byla ponechána pouze v Brně, teprve v roce 1900 vlastně bylo konečně 68 nakrátko byla obnovena činnost, ale potom zase hned byla utěta a v roce 90 vlastně vznikla lesnická fakulta, ale už tehdy vlastně jsme vznikli jako dva subjekty, životní prostředivé a lesnické, ač to mělo stejnou hlavičku. Někdy v roce 2003 se rozdělila ta fakulta, protože byla přejmenována Google, aby název trošku odpovídal fakulta lesnická a environmentální, a v roce 2007 došlo k oddělení. Nebylo to žádný trus, ale bylo skutečně vidět, že ty dva subjekty nemůžou být pod jednou střechou. Po rozdělení věci, že spolupracujeme a nejsou žádné problémy. Takhle jsem to uvedl, protože vlastně ta problematika podtěžební a těžební krajina vždycky zajímala, nebo lidi, kteří vlastně na té fakultě fungovali. Já jsem z té generace, která vlastně začínala tam sledovat sukcese, já jsem si budu chlubit, ale je to pravdou, že jsem předvedl Erose, čili profesora Bracha, osobně na výsypky tehdy, když jsem tam sám dělal diplomu na sukcesních drobných sakcích. Od té doby tam Karel Prach pracuje a vlastně založil i na tomto impulzu, věřím, i svou školu ekologie obnovy. Samozřejmě tyto ploky, které už tehdy, když jsem tam začínal já a Karel Prach, považujeme se za pionýry těchto výzkumných aktivit u nás, tak byly k dispozici různé strané výsypky a bylo možné vidět sukcesní tendence této primární sukcese, která samozřejmě je velice zajímavá už tím, že v prostoru celočeský nedovolený pán Vesel je pozoru hodně, až na nějaké místní rozdíly, to nadloží jednotné, nějaké šedé třetí hodní díly, které tam nevědují. Na rozdíl celého Sokolský pán, tak to je trošku jiný. Čili byli jsme schopni sestavit i řady jakési sukcesní, kde jsme mohli sledovat, jak se ta sukcese vyvíjí. V té době
sledování sukcesních věcí bylo velice moderní a takový otec zakladatel těchto pohledů, Marcel Nejmánek, tehda na Geobotanice, od českého krasu tlačil i ty své aktivity v těchto oblastí a proto jsme to dělali. Čili jsme měli se možnost sledovat sukcesní tendence, jak modelových skupin ptáci, jistě krásná modelová skupina, ale třeba druhé sekce a další. A bylo vidět, že skutečně tyto prostory jsou schopny se nějakým způsobem reagovat na změny vegetačních a jiných poměrů a ty skupiny dobře ukazují, že ten proces se odráží i do jejich společenství. Pokud se mluví o sítkách, to jsou nějaké vyvýšeniny různě prostorné, ale samozřejmě v té oblasti vzniká řada mikrobiotopů, které jsou nesmírně zajímavé, jak na výsypkách, o které jsme se bavili, pokud jsou teda okamžitě nebo v nějaké době po technické kulturování srovnány a mikro je zcela zmobilizován, ale i pod výsypkami a tak dále vznikají drobné vodní trošky mikrobiotopy. A když se podíváme na to jméno teď a předtím, než byla vlastně zlikvidována těžbou, tak je pozoruhodně rozmanitější. Několika násobů. Předtím tam byly vlastně nějaké hlubinné šachty, zemědělská krajina, dneska tam máme krajinu, která je velice rozmanitá právě tímto. To jsou další kroky, které samozřejmě jsou velice zajímavé. Jak jsem říkal, celá skupina, která byla navázána na mě, nebo případně další kolegu Šťastného a tak dále, sledovala další výsypky a další kroky okolo, ale tyto vodní plošky, které jsou často distribuovány pod výsypkami, jsou na výsypkách samotných, které nebyly technicky rekultovány, tak samozřejmě sídlí zde řada zase jiných druhů, které jsou zajímavé a právě tu jednu mozaiku, sledování této mozaiky je velice zajímavé. Zase doložím na ptácí, pak malinkou uhnu, druhá skupina, tak zase je vidět, že tato oblast těžební, postěžební, která má mnoho mikrohabitatů, které jsou mokřadního typu, hostí takové druhé poslavní podráček, který před nějakou dobou, někdy od 80. let, se začal šířit v naší krajině, tyto byly na mnohokrozí početnost, ale jenom pravděpodobnost vyzdění, tak zase v těchto oblastech patří mezi velice hojné druhy a vyskytuje se tam na mnoha místech. Podobně jako druhy, které chápeme spíše jako druhy podniků právě, třeba jeho českých vědničních plánů, případně Jižní Moravy, tak v posledních letech dochází ke kolonizaci takovýchto ploch, je to v souvislosti samozřejmě s postupem těžby a vznikou nových mokřadních ekosystémů a tato krajina je postupně takto tímto druhem usilována. A i takové druhé to vyřád popelavy, které vlastně nějakým způsobem v posledních letech ze sebou se k nám šíří, tak v těchto oblastech, které jsou potušními hodami, zatím tady moc nevidíme, ale vidíme jenom tu tendenci, tak se může platnit. Jenom dokumentace toho, že ta potrušnohorská plánev je z hlediska diverzity obratlovců, velice bych řekl, nadprůměrná, čili vlastně tato oblast je podobně nadprůměrná jako třeba Jižní Morava nebo Jižní Čechy, což je velice zajímavé. Je to dokladem toho, že postěžební krajina, těžební krajina je velice významný i z hlediska zvyšování třeba druhové diverzity. Tohle platí pro všechny obratlovce, tohle platí pro ptáky, čili vidíte, že patří mezi takové středočeská pánev nebo ty podkrušnohorské pánev, patří mezi velice významné, bych řekl, oblasti s vyšší diverzitou ptáků do obratlovce. Pokud nejsou výsypky nějak technicky rekultivovány, bez ohledu na to, jestli jsou lesnicky či jinak, ale technicky rozhodnění srovná ten relief členitý, tak se tam vytváří různý systém mnoha takovýchto vodních ploch, které v kraji může být až několik set na každé té výsypce. A musím připomínat, že kombinace těch malých plošek s nějakým
s nějakým velice členitým povrchem, vytváří zcela unikátní biotop, který vlastně nemá víceméně obdobu nikde jinde, pouze v těchto těžebních oblastech. A je pravdou, že tato místa, která si použijete opět na kotistické vysypice, třeba s Vyrtvímem mostem, je takovýto systém sice zalesněné vysypky, ale je tam ponechán původní relief, nejrůznější typy vodních nádrží, různě velkých, různě hlubokých, různě zarostlých, čili krásná nabídka toho to sledovat a zabývat se s tím a najít i klíč k nějakému využití té krajiny. Další ještě příklady vodních ploch pod výsypkami či na výsypkách. A samozřejmě tady se nabízí studium používání u nás, konkrétně na fakultě na Mekatekře, je velice taková šikovná skupina, která se točí kolem obouživelní, je to skupina pana inženýra Bojara, dneska už taková celkem dost velká skupina doktorandů, studentů magisterského studovali bakalantů, který soustředně se jenom tuto oblast, vzniká tam hromada krásných prací. Samozřejmě tím prvním podnětem bylo, že sám je tam byla sledovaná realistické výsypce, sukcesy obouživelní, to zaujalo. Takhle je to jeden z výstupů, je Ochnuřetinská výsypka a situace na ní, která je mezi Týlovem a Ochnuřetinem, který je ohrožen těžbou. Tak tento výstup rozhodně vznikl z pokusu vyhlásit tuto výsypku zcela podle mého na místě jako přírodní rezervaci nebo nějak chráněný území, protože nahuštění ohrožení na této výsypce zdaleka převyšuje biotopy, které jsou v původní rostlinné krajině a obecně vůbec se do Česká pánev nebo Podbrušnohorská pánev, co se týče obouživelníků, je hotspotem biodiverzity a tak dále. Tady se máte příklad z Kodana Štíleho, což je samozřejmě silně ohrožený druh z hlediska vyhlášky a nepatří mezi běžné druhy. Tady je okolí výsypky a tady vlastně naznačuje tato studie nebo tyto obrázky, jak ta výsypka je postupně osídlována z kraje. Ta populační hustota tohoto jinak vzácného druhu tady mnohonásobně převyšuje jiné oblasti. Nejenom o Kodana Štíhlého, ale třeba kůňku obecnou, kde přímo v souzestných lidských závodů jsou drobné takové sníženiny a tam jsou stovky exemplářů, které bychom těžko hledali někde jinde. Nesmírně zajímavá věc. Ta celá skupina mladých lidí toho výzkumného týmu sleduje samozřejmě problematiku úložníků v šíře, snaží se vystupovat nějaké závislosti, co se týče chemismu vody, ale i závislosti toho terénu, kontaktu vodních jezírek, mají značená zvířata, ale sledujte mě takové důležité věci, které v tom nakupení úložníků jsou zajímavé, jako je chytridio mykoza, což je choroba, která dneska ohrožuje obouživelníky v mnoha částech světa, dokonce způsobila i vyhynutí několika druhů a oni tady na těchto podmínkách věci testují. Čili opět ten fenomén té, v tomto případě postěžení, i když může se stát, když se budou limity hodně říkně, těžební ta krajina, velice důležitá místa pro obouživelníky a takové to. Tady dokonce bude vyzvedné přírody navážena jako oblast jako přírodní rezervace i s vymezením teda nějakých teda managementových opatření. Když jsem mluvil o těch jezírkách, tak jedna skupina z naší fakulty entomologů se pustila taky na výsypky, konkrétně do Filipa Hrbiša, Tomášu Kadleci jeden, dělá vášky, druhý motýly. Opět jedině z nich zvýrazují u těchto unikačních skupin, že určité typy nově zvýrazných útvarů výsypky, které nejsou rekultivované, aspoň technicky nebo kde, mají nějakou členitost, jsou nesmírně důležitým fenoménem v krajině, které zvyšují druhou univerzitu těchto druhů a často výskyt druhů třeba váže, který jsme tam Filip případně který byl modlím, ty na absolutně jinde jsou minimum, anebo téměř nejsou. V této krajině existují, protože jsou tady zcela unikátní podmínky.
Teď tady kliknu takovýto obrázek a trošku si postesknu, nebo spíš řeknu, nazvu naše aktivity. Samozřejmě na tu krajinu se díváme jako na celek a krajina lze jednotlivé prvky lze asi vyčlenovat. Je otázka filozofie lidského přemýšlení, když taková ta krajina je zvytěžena, co s ní dále. Mám pocit, že tento pohled měl být vytvořen nějak sofistikovaně předtím, než začala ta krajina být vytěžena. Mohu s odpovědností říct, že tak přesně tak nestalo. Sice vznikal jakýsi generál rekultivací výsypek a tohoto prostoru, že to byla čistě technická záležitost, která všem nezohledňovala krajinářské záležitosti, čili výsypky, vnější výsypky přesto byly sypány bez hlubšího rozmyslu tvářnosti krajiny. Krajina pod Krušnými horami, voda s tekoucí z Krušního byla odvedena krušnohorským převaděčem bez přemýšlení, až bylo vyuhleno, zda by nebylo třeba vhodné vodní síť vodních toků opět navrátit do toho prostoru a případně přemýšlet tímto směrem. Dneska už, když se stalo, a vlastně dneska už se stává, pouze to, že se vysypávají ty větší výsypky, tak je snaha samozřejmě už přemýšlet dopředu, už tak, že reální cíl někde máme před sebou. Je pravdou, že obvykle podle současné legislativy ty výsypky musí teda uživatel, případně vlastník těch pozemků, který těží, dneska se úplně společnosti nějakým způsobem rekultivovat a pak předat dál, případně prodat. Je pravdou, že takový ty základní typy rekultivací jako lesnická, zemědělská, hydrická byly prováděny, ale čím dál tím více ukazuje z našich studií a studií kolegů dalších, kteří tam pracují v tom prostoru, že ta krajina, na tu krajinu by se mělo pohlížet v jakési komplexitě, krajin plánu tvrditi vše nechat přirozené sukcesy a nějakým způsobem chránit tyto oblasti jako místa velké druhové diverzity, tak bychom se asi nebyli schopni shodnout s uživateli těch pozemků. Ale v každém případě část těchto prostorů nechat v divočných pozovkách, kde to je vhodné, všude to vhodné není, protože jakýsi komplex využívaných a nevyužívaných prostorů s určitým podílem ploch, které se nechají přírodě samovolnému vývoji, což není příliš a ne každý k tomuto pohledu naklonen, samozřejmě umožňují to legislativní nástroje, aby přirozená sukcese byla uznána jako plnoprávný prostředek pro rekultivaci. Samozřejmě dotáhnutí správných záležitostí, tak to považuji za správné. Tady máte příklad jedné výsypky, která byla ukončena, to je vysypání, ta lesnická výsypka na Pílino, která patří mezi nejobjemnější a rozsáhlejší výsypky. Bylo vysypáno třeba na lesnické okolí, které bylo velice cenné, bylo tam popsáno nový druh pro vědu, když tenká přírodské vlastně pracovníci přírodní fakulty tam dělali základné průzkumy, tak tam našli mnoho unikátních věcí. Dneska ten prostor je vysypán vlastně mezi kopečky Českého Středohoří, a prakticky celá byla technicky srovnána. Část měla být nechána, je to pořád na dobré slovo. A dá se říct, že poslední takovým tím technickým zákrokem ten proběh v roce 2009, vidíme výsledky a tyto ponechané části, asi 60 hektarů tam neustále jsou. Vidíme ten velký rozdíl už z toho leteckého snímku, srovnané plochy, které samozřejmě i kdybychom je potom nechali na den, tak nebudou příliš zajímavé, protože tam příliš uniformita podmínek a prostě byl by tam problém vytvoření třeba i nějakých rozdílných hlubkostních poměrů. A vidíte zároveň, i tu část tam byla nechána, čili ty deprese s vodními plochami. Další ukázka možná už na udělení nějakého trestu. Tato výsypka už byla samozřejmě rekultivována před rozhodnou sukcesí, když vidíte takovou lesostupní formaci uprostřed, před několik lety byla srovnána, byly tam vysázeny drobné nějaké takové stromečky. Čili to jsou jenom takové
I tyto detaily sledujeme, přeskočil bych na poslední věc, protože vím, že asi bych měl končit, když jsi vstal. Samozřejmě v rámci fakulty životního prostředí máme katedru biologických úprav krajiny, kterou vede pan děkan Sklenička. Právě tyto myšlenky, které vzcházejí i z těchto biologických dalších průzkumů, a on se snaží s tou skupinovat v kontextu jinak krajinné ekologie, čili nějakého prostoru jiného a krajinné architektury, čili vhledu, jak by ta postižení krajina měla vypadat po té, co bude zcela zbavena uhlí a začne plnit jiné funkce a aby to plněla funkce co nejširší. Děkuji za pozornost. Děkuji za takový příspěvek a myslím si, že pořád je čas na takový dotaz. Já bych jen jenom spíš takovou připomínku, já jsem to chvíli teda mimo, ale přišel jsem na to, když jste říkal, že prostě to drancování přírody a tak dále, že... Takže už všechno by se mělo předem myslet na to, že ono, to je, myslím, zrovna jeden z takových poznatků toho našeho projektu, nemyslím přímo toho na obecně, že tady stále jedeme jaksi z toho chování, které se vyznačili dávno, ještě před dobami industrializace, konkrétně třeba les, byl až do konce 18. století chápan jako naprosto nevyčerpatelná studnice dřeva. A i když se potom začal systematicky pěstovat, tak stejně se tam pořád provozovalo třeba pálení dřevina, potaž, jiné činnosti, které to likvidovaly, tam se to velký. A nezastavila to žádná osvěta. Zastavila to až do toho krize. Tlaky nebo nějaká jiná katastrofa. A teprve pak se přijde na jiný způsob. A je třeba otázka samozřejmě, jestli chtějí spát z dřevěného uhlí na koks, železárna, jestli je to tady nějaká výhra pro životní prostředí. Já bych byl chci naznačovat, že by nesvítěžit uhlí nebo ne, ale spíš předměšně dobře, kdyby by to nebylo dražší. Předměšně by to nemělo vypadat, jenom předměšně dražší, ale který velký věc je. My to máme asi dvě nekde myslet. To je samozřejmě, já myslím, že nemám kde nepřemýšlet, že to je možná otázka diskuze pozdější. My jsme na to narazili, my jsme se bavili o uhlíku. A problém je ten, že ten člověk je prostě konstruovaný na to, aby realizoval bezprostřední nebezpečí. Jo? Takový nebezpečí dlouhodobého charakteru, že nám žádnou do studené vody a bude pomaličku ohřívat, snadno předvídneme, že? Ale zatím se liší hodně ty horké vody, takže vyskočí, že opačně vodové hokáruš a že to je špatný. Takže já si myslím, že to není, ale je to prostě způsobem evolučně, jak ten člověk je nastavený, prioritizovat to nebezpečí, který je hned tady. Takže já bych si dovolil uvést tady svůj příspěvek. Já jsem tady, jak jsem řekl, s Ústavou pro životní prostředí a v tom se příspěvku zůstalo vlastně v té těžební krajině a my se vlastně podobně jako kolegové z Zemědělské univerzity také velmi intenzivně zabýváme tu těžební krajinou. Zabýváme se hlavně tedy krajinou v okolí Sokolova, kde vlastně pracuje, operuje naše nejmenší těžební společnost Česká Sokolská uhelná. A nasýpá nám tam takovéhle nádherné výsypky. Tady na tom leteckém snímku je velká podkrušnohorská výsypka, nebo teda podkrušnohorská výsypka vlastně na rozlohu, je to jedna z největších výsypek v České republice. To nasýpání těch výsypek samozřejmě přináší celou řadu environmentálních problémů, jaksi okamžitých. Ty výsypky jsou velmi heterogenní z hlediska substrátu. Já mám rád tady ten snímek, protože na té straně snímku, teda z vašeho pohledu vlevo, kde stojí moje postava, tak tam pH půdy je 8,
na té protější pravé straně je pH 20,8. Takže ten rozdíl je obrovský. Když byste si na té straně vašeho pohledu vpravo nechali k vyznačení nějaký experimentální kruh dřevíky, tak vše tam si příští návštěvě najdete, pak se vám to spustí. Nicméně nutno říct, že většina té podkrušnohorské vysypky je tvořena těmi šedými biocénními díly, které jsou vlevo, které jsou tedy neutrálně šelkalické a jsou poměrně příznivé pro rozvoj vegetace. Ty plochy fitotoxické, které vidíte tady na tom obrázku, tak jsou spíše výjimkou. My se samozřejmě také zabýváme otázkami, jak se diverzity těch vysypkových ploch, ale daleko více zabýváme tedy rozvojem toho ekosystému jako takovým a takovým ekosystémovým pohledem na rozvoj těch vysypek. Čili toto je taková otázka migrace živočichů na tu vysypku. Tady, když mluvíme o migraci těch organismů, tak je taková zajímavost, že v podstatě ta mikroflora těch vysypek nezačíná úplně od nuly, ale ta první vlna těch mikroorganismů, které ty výsypky osidlují, tak jsou vlastně tvořeny hlubinou mikroflor. To znamená, když si navzorkujeme kousek těch šedých miocenních jílů z nějaké hloubky 150 metrů a vlastně asepticky z toho bloku odebereme nějaký vzorek toho jílu, tak můžeme pozorovat vlastně mikroorganismy, tady takové vápnité mikroorganismy, které vlastně se živí tou fosilní organickou hmotou a vlastně fungují v tom jídlu hluboko pod zemí a vlastně fungují i po tom vytěžení nějakou dobu. Samozřejmě jsou to organismy, které rostou mnohem pomalu, takže později jsou jaksi nahrazeny těmi mikroorganismy povrchovými, které jsou daleko rychlejší. Já bych tady ukázal náš výsledek ze Sokolovska, kde jsme porovnávali vlastně množství různých skupin organismů na té výsypce samotné a v tom předpolí. A vidíme, že na té výsypce je poněkud méně druhů než v tom bezprostředním okolí. Ale ten rozdíl není nějak dramatický. A na té výsypce se kromě různých eulitopních druhů vyskytuje celá řada druhů vzácných, které se v té okolní krajině nevyskytují. Čili to už tady bylo v zásadě řečeno, já bych to tady jenom doplnil. Jenom abych to vnesl do nějaké perspektivy, tak vám tady ukážu vliv výsledek naší jiné studie, která se zabývala vlivem odvodnění na šelných lůk do české vesničky Senotí na početnost teda bezobratlých. A vidíte, že ta odvodněná plocha obsahuje asi polovinu druhů, co ta plocha neodvodněná. A neobsahuje prakticky žádné unikátní druhy. Jo? Na té neodvodněné, na té odvodněné ploše nejsou žádné druhy, které by se nevyskytovaly předtím na té ploše neodvodněné. Čili to odvodnění je trošku jakoby, tady budu chtít jako sploštit novinářsky, v podstatě znamená daleko větší vliv na diverzitu těch organismů, než ta těžba těch nerostů. A samozřejmě je to jenom na jeden pohled. Tady už profesor Bejček hovořil o vlivu zachování té prostorové heterogenity. Já bych tady ukázal na takové obrázky. Tenhle obrázek je z Illinois a je tady takový pokus, kdy vlastně se nechaly ty hromady a ty vršky těch hromad jsou urovnané pagrem. A vidíte, tam byly teda vysázeny stromy, že na těch vrcholových partích, na těch platech jakoby nic neroste, ale na těch neurovnaných svazích těch navezených hromad vlastně rostou ty stromy docela dobře. Tady je jiný obrázek ze Sokolova a vidíte dál od kamery, je ta plocha urovnaná technicky, blíž ke kameře je neurovnaná a vidíte, že na té neurovnané ploše je pořád spousta takových volných míst, kde se poměrně dobře uchycují dřeviny a ta krajina tam posléze směřuje k nějakému teda houští tvořenému prostě jako jívou a prostě osyklou břízou a posléze k lesu. Zatímco tam, kde se to urovná, tak vlastně ta plocha zcela zarůstá tou třtinou čelištní a vlastně už nikdy se neposune směrem k těm lesním ekosystémům. Čili takový jednoduchý zásah, jako je urovnání toho plochu, zcela změní jaksi průběh té sukcese. Tady je to potom nějaké odlišné analýze. Podobně tak navážení těch zemin třeba
může mít poměrně fatální důsledky pro rozvoj i toho lesního porostu, protože zase zhoršuje prorůstání těch kořenů, takhle vypadají kořeny těch stromů vlastně v té rážce a v té hlušině nezavezené. Samozřejmě je to otázka času. Ta technická rekultivace významným způsobem urychluje ten nástup těch ekosystémů. Nicméně podíváme se na ty ekosystémy s nějakým časovým odstupem, tady konkrétně je to asi 70 let, tak vidíte, že rozdíl mezi tou výsadbou a tou sukcesí není na první pohled pro laika příliš velký. Tady je jiný takový obrázek a ještě jiný takový obrázek, zase výsadba a metodle stojící tedy sukcese. My se zabýváme na tom Sokolovsku rozsáhle právě porovnáváním těch sukcesních ekosystémů a těch ekosystémů rekultivovaných z řady pohledů. Tady je třeba porovnání celkové primární produkce těch dřevin. My jsme prostě si udělali specifické aromatické rovnice, káceli jsme ty stromy, vlázili jsme, nevíme, kolik je tam biomasy, kořenek a tak dále. A vidíte, že tam není žádný dramatický rozdíl mezi tím sukcesním lesem a tím rekultivovaným lesem. Z hlediska celkové biomasy, samozřejmě z hlediska druhové skladby. Zabývali jsme se třeba tím, jak ty druhy tam přicházejí. A tady je zase zarůstání tou spontánní dřevinou vegetací. A samozřejmě víte, že je tam mezi těmi jednotlivými 5-6, které jsme sledovali, velký rozdíl, že ty plochy nejmladší, které jsou ve středu té výsypky, tak samozřejmě zarůstají jaksi hůř než ty plochy při těch okrajích. Zajímavá je otázka dalšího vývoje. Tady třeba moji studenti zmapovali semenáčky buku, ale i podobné výsledky pro dub, jednak v plochách rekultivovaných a jednak v plochách nerekultivovaných. A na těch nerekultivovaných plochách jsme našli 300 něco semenáčků buku, na těch nerekultivovaných, na těch plochách rekultivovaných jeden. To je samozřejmě statisticky signifikantní tenhle rozdíl, ale taky je to jako vidět pouhým bokem, že to asi bude jako nějak tak. My se samozřejmě zabýváme i celou řadu dalších jaksi funkčních vlastností toho ekosystému, bilancí vody třeba, bilancí zásoby uhlíku mezi různýma druhama rekultivací a různýma druhama a sukcesí. Tady zase je teda půdní profil nějaké olšové rekultivace a borové rekultivace. Zase tenhle obrázek mám rád, protože v celku bez nějaké větší statistiky jak si demonstruje, že tady je prostě toho buku jakoby víc. Samozřejmě taky je to signifikantní zase statisticky. A to množství uhlíku je stejně velký v tom dřevě, jako v té půdě. A k našeho velkého překvapení jsme zjistili, že hlavním driverem množství toho uhlíku v té půdě je vlastně množství žížal, který se v té půdě rozvíje. Čili jde o to, že celkově komplexní rozvoj toho ekosystému určuje celou řadu funkčních vlastností. Tady je proč ty žížaly jsou významný, to bych si dovolil přeskočit, že to ovlivňuje sluneční kapacitu, zadržování vody a tak dále, rozvoj vegetace. Zase, když tam jsou ty žížaly, změní tu půdu, změní vegetaci v tom podrostu. Samozřejmě ty výsypky se chovají různě v různých oblastech světa. Tady třeba je taková studie, kde jsme se zabývali rozvojem výsypek v různých částech Spojených států na takovém vlhkostním gradientu od východu po západ Spojených států. A abych, tady jsou fotky těch jednotlivých ploch, který kryl jak ty lesy, tak ty dlouhostébelní prérie, tak ty krátkostébelní prérie. A abych udělal tu studii krátkou, tak v podstatě překvapivě se ukázalo, že nejrychlejší rozvoj těch ekosystémů je právě v těch nejsušších oblastech, těch krátkostébelných prérií. A to proto, že ty ekosystémy jsou tam nejjednodušší. Jo, takže vlastně ten jejich vývoj vlastně trvá relativně nejkratší dobu, protože je tam nejméně co měnit oproti ty disturbanci. Tak, já bohužel vám tady nemůžu rozdat žádnou knihu, jako kolega Vyčík, ale kdybyste si tady chtěli naši knihu přečíst, tak aspoň se vám tady promluvím. Prodej, jasně. Prodej. To můžu, no. Ta vyšla předevčíře, já ještě teda nemá, ale jako... I tak vám děkuji za pozornost a svým sponzorům za peníze. Představ se...
trošku asi minutu za časem, tak bych stejně možná jeden nebo dva dotazy, kdyby byly taky dostupné odpovědi. Jsem asi notoricky zazvodil. Jsem vás musel vysvětlit tam to vaše přesvědčení, že tam ta třtina bude jaksi po staletí. Já si myslím, že tam bude po staletí, bude tam tak 30 let. A to je dost dlouho. No je to dlouho, ale ten se tam nikdo mu vůzí zprosadit. No, nebo se pro Mosku možná, na té další země, ale na Mosticku by to bylo, tak musím tady rozčít pánka. To je prostě jako otázka, že se tam prosadí sám od sebe a jestli budeme jako třeba, protože že on se neposadí přímo, tam musí mít nějaké předstupně a ty předstupně se tam prosazujou prostě velmi jako pomalu. Takže prostě dosáhnout toho nějakého klimaxového lesa za 100 let, za 250 let prostě bude rozsadit. Přes jednáci jistě, je to samozřejmě otázka času. Jak je to s mravenci na těch rekultivovaných? Na těch rekultivovaných plochách se vyskytuje vlastně jeden hlavně dominantní druh Asius niger, to je takový vysoký mravenec. A zase třeba ty nerekultivované plochy hostí několik druhů, který jsou považovaný za vzácný horský, třeba Malika Dobida, která je tam hodně hojná. Jinak samozřejmě zase mravenců je komplikovaná v tom, že někdy ty mravenci vyžili jako jiný druhy a mohli zakládat ty svoje hnízda, že jo, takže... Tak, a posledním příspěvkem tohoto bloku bude kolega Martiš, který nám povíš tedy o dalších středitovitých zvonků jako bioetikátorů změn v alpské zóně, v souvislosti s úmyslí zátěží ekosystému. Sem přišli spolu s ústupem
se posledního evropského zalednění a zůstaly na zdejších vrcholcích až do dnes. Tím samozřejmě je to otázka zajímavější a tím citlivější je pak jejich stoupání z hlediska emisní zátěže, které systémy byly v minulých desetiletích významně vystaveny. Lokalita, o které budu mluvit, je na západě Krkonoš ve Slezském hřebení. Je to nejvyšší vrchol této českopolské části Krkonoš, vysoké kolo s navazující plání, která pak pokračuje nad Vlastním polem, nad Vlastnou vodou, Vlastnou loukou, dále k Violíku. Jak jsem říkal, můžeme se díky specifickým podmínkám v závěru glaciálu a v současném interglaciálu zde setkávat s druhy středoletých brouků, které se jinak vyskytují zejména v severní Evropě a pak až v Tatrách. Krkonoše tedy zůstaly jedním z posledních ostrůvků, kde se některé z těchto druhů uchytily při ústupu ledovce směrem k severu. Důvody, proč v Krkonoších je horní hranice lesa citelně níže, než by tomu odpovídalo v těchto geografické šíři, vysvětluje teorie pana docenta, pana profesora Jeníka, teorie anemoorografických systémů. Ta je založena na tom, že u nás převažuje západní vzdušné proudění, to v útulích Krkonoš západovýchodně orientovaných je urychlováno, dostává se na hřebeny na prvních Krkonoš, kde se přelévá přes jejich náhodní plošiny a vrcholové partie a pak připadává do ledovcových talů. V případě západní Krkonoš to znamená, že končí v kotelních jamách, v Kuklavském dole, třeba v Kupačeském dole a v našem případě tedy ve sněžných jamách na polské straně. Normálně by alpinská zóna, tedy prostě bez lesí, v těchto polohách se očekávalo okolo 17-18 metrů nad mořem a zde se vyskytuje zhruba od 1400 kolem 1500 až 1600 metrů na úrovni sněžky. Dva obrázky ukazují, jakým způsobem jsou ovlivněny ledovcové kary. Některé ledovcové kary na západě Krkonoš jsou to území, kterým jsem měl možnost se věnovat už od své diplomové práce tady na Přírodovědecké fakultě. Toto je kar, dvojkar kotelních jam od vrcholem kotle na českém hřebení. A toto je situace v části severovýchodní, čili poblíž Jílovka vysokého kola, jednak směrem do Lepského dolu a jednak směrem do sněžných jam, směrem do Polska. Tak jako celé území střední severní Evropy, byly i vrcholové oblasti v minulých desetiletích výrazně postiženy emisní zátěží z provozu nejdříve i našich takzvaných elektráren spalujících vysoce sehnuté hnědouhlí. V současné době hlavním zdrojem emisí v Krkonoších jsou již převážně polské
světově známá je tragedie našich jehličnatých lesů, smrkových monokultur, problematika okyselení vod. A bylo to zajímavější zkoumat, jak se tento fenomén projevil v tak citlivé a svou existencí skutečně hraničící s možnostmi arktické zóně našich českých nejvyšších hor. Dva obrázky strategii, jak to vypadalo s emisní zátěží minulých desetiletích. Samozřejmě bychom mohli vedle osvědy se zajímat i o další čištící látky, ale tři síly jsou takovou vlajkovým čištícím faktorem, takže v tomto případě je velmi jako určitý ukazatel zátěže prostředí. Je, myslím, zřejmé, že když samozřejmě nejtěžší zátěži byly vždy potřebovány krušného a následně podkrušnohoří, jak o tom mluvil pan Krustovejček, oblast Krkonoš, Mezerských, Orlických horách, všech našich severovýchodních vrstev byla z hlediska kvantity dopadů zdánlivě postižena méně, ale během těch 40 let, co jsem měl možnost Krkonoš navštěvovat, tak ty dopady byly velmi, velmi tragické. V ledovcových karech, v našem případě třeba v Labském dole, smrkové porosty prakticky odešly, zbyly z nich jen torze a jejich obnova bude v rámci národního parku záležitostí ještě řady desetiletí. Ilustrativní obrázek změření oxidu sličitého na jedné z dnes už bývalých měřicích stanicí na Labské boudě. Samozřejmě tato stanice by pro mě byla z těch nejzajímavějších, protože těsné bezprostřední okolí mám lokality, které mě zajímají, ale s postupujícími lety, jak se stále více muselo ošetřit, tak i těchto stanic ubývá. A dneska můžu pracovat jenom z daty, která pocházejí buď z Rýchor, nebo ze Souše v Jizerských horách. Data z Polska by samozřejmě byla také zajímavá, i když pro vrcholové podmínky Krkonoš by určitě nebyla tato data reprezentativní, ale Poláci možná při vědomí míry jejich odpovědnosti za současný stav naší pohraniční hory se s těmito daty příliš ochotně nesvěřují. Těch největších, nejkrásnějších střevíkových bloků.
dívá ke své živě nebo ke své možná vitamínové dotaci, jsem květů a raných plodů bodůvky. A jak jsem říkal, střelnice jsou citlivé na vnější prostředí, na chemické znečištění, takže se dělí být dýmy indikátory. Jsou osvědčení indikátory zemědělství, to je klasická záležitost. Jsou velmi citlivé na pesticidy, na vlivy na štěkovy, reagují na změnu pH, takže tím se nabízeli jako jednoduchní skupina už panu profesoru Vodkovi. A samozřejmě jsou velmi citliví na změny vlhkostních poměrů, což v běžné zemědělské krajině je klíčový faktor. V polohách alpinské subalpinské zóny s vlhkostní problémy samozřejmě máme. Měl jsem to štěstí, že jsem mohl tyto brouky zkoumat naprosto stejných lokalitách, jako když jsem na Trkonoší začínal. Z toho štěstí užívám i proto, že jsem v tom nacházel velkou podporu kolegů na Krnaku, s kterým jsem vlastně těch 40 let i vyrůstal, když spolupracoval pana doktora Šurzy nebo mého kolegy ze studií pana doktora Navaňka, a kteří samozřejmě v tom mějí stejnou zemější záležitost jako já. V čem ten výzkum, myslím, že je také zajímavý, že za těch 40 let se intenzita místní záleže výrazně změnila od velmi silné až po určitý pík. Někdy 10 let po začátku toho období jsem to sledoval a nyní pozvolna klesá. Samozřejmě to, že klesá koncentrace třeba oxidu síry v ovzduší, ještě neznamená, že se tak snadno rekomendují půdní společenstva a tím spíše, že se tak rychle zregenerují společenstva alpinské zóny, která sama o sobě je již v našich nadmořských výškách na hranici svých možností. Takže jak jsem řekl, začal jsem na Krkonoších během svého studia kolem roku 70 a další tříletou periodu jsem si zopakoval v letech 90. kolem roku 95 a teď v letošním roku jedna tři roky se na stejná území a prakticky na stejná místa na stejnou lokalizaci pasí, do kterých brouky odchytávám, tak jsem se dostal po třetí. Původním širším závěrem byl vědětický kulturní mapek, byly všechny významné vrcholy západní části Krkonoš. Díváme se na kotel, potom jsou kotelné jámy, velmi zajímavé kvalitou spoluvětrnou jsou Harachovy kameny a pak jsme na českém hřbetu. A pak se dostáváme na slezský hřbet, dostáváme se do sněžných jam a na vysoké kolo. Vysoké kolo je prakticky vrchová plošina, kde je v výšce 1500. Pořádně neschodnou, ale současný nejaktuálnější bude 15,9 metrů nad mořem, kde jsou na naše zvyklosti poměrně kruté korytnostní podmínky a kde skutečně mohou přežívat ty nejvyšší severské nebo alpské druhy velmi daleko od svých základních výstytiž. Jsou to tedy v mnoha případech velmi izolované populace a z hlediska lidského svědomí myslím si, že navštívit a
zkusili decimovat tyto populace častěji než jednou ve 20 let, by bylo trochu hazardní. Ještě jeden pohled na vrcholovou plošinu vysokého kola. Trafilo se kandidice do využívání tedy výsledky ze zkoumání epigeonu, tedy fauny pohybující se po povrchu půdy. Znáte jistě letu zemních pastí v různých variantách. Jsou to zakopané nádoby po srovnané s úrovní terénu, napřené formalínem nebo jinými tekutiny, jak udělané přikryté stříčkou. Jejich výhodou je, že je to metoda, která se rutině užívá řadu desítek let a že ty výsledky jsou srovnatelné. Samozřejmě každá metoda, i tato metoda, má své mouky, své nevýhody, ale myslím si, že v tomto případě bylo třeba udržet stejnou metodiku, jako tam již zavedl profesor Hulka a nakonec, kterou jsem užíval i v mých obdobích. Kromě nezajímavé skupiny střevlíků jsou v pastech také značná kvanta sekáčů a pavouků. A už i v těch minulých obdobích znali kolegové v Ústavu krajiny ekologie v Říčanech. Řada představitelů Rejsku a Šovití hlodavců, o které jsem se rád dělil a které mám pro specialisty připravené i teď, protože přesně to území je vzácné, je málo zkoumané a myslím si, že každého usneseného kusu byla škoda. Když v minulých obdobích jsem se zajímal o mikroklimatické poměry na těchto stanovištích, které jsou samozřejmě extrémní, protože jsem používal sacharózu, která se měnila pod vlivem teploty, dusičná uranilu, který zase reagoval na intenzitu slunečního svitu. Myslím si, že v příštím roce tyto metody si ještě zpátky do Krkonoš přivezu, ale dnes už tam používáme standardní datalogery, které zaznamenávají teplotu a vlhkost vzduchu v půlhodinových intervalech. A v příštím roce bych chtěl právě porovnat obě metody, konzumační metodu s sacharózou a dusičnou uranilou. A tato měření z datalogerů předtím samozřejmě ještě měření slunečního svitu. Vždy lokální data samozřejmě srovnává na staty, které pochází se sítě hydrometeorologického ústavu, když se bude dařit, tak porovnává i se sítí kolegů. Budoucí středníci, které jsem nacházel na fázi, jsou klasifikováni do 10 kategorií, čímž se snažím poněkud, podle mě nevidíte, ale já to osvěty mám, nebo čím se snažím poněkud unifikovat dostupné informace, o nich dostupné z různé literatury, jsou to informace, které se týkají jejich geografie, jejich mikroklimatických referencí, podrobných referencí a způsobů jejich rozmnožování, kdy přicházejí a rady, kdy se tuší, jaké fáze přezimují a podobně. Takto hodnocení, pokud jsou známé, pokud jsem je dohledal v literatuře, jsou uvedena u jednotlivých druhů. Mohu už dneska říct, že ten list druhů, seznam těch druhů, které tam nacházím, je víceméně stejný. Samozřejmě není ještě personál to, abych mluvil o kvalitativních záležitostech, ale kvalitativně myslím, že se dostaneme k podobnému listu, možná i v něčem to obohacené, jak se předvídat. Některé druhy jsem v každém z nich zkoumal podrobněji,
lesní zóny, tak je právě Silvestris, velice polyvalentní lesní druh, po specializovanou nebrigenovali, která zde a právě zde se vyskytuje v krásné červené fluorescence a faktury, které jsou typické již pro tyto vysokohorské polohy, Patrobus acidalis, Persistens motorus, u těch posledních třísek aspoň zastavím na linku obrázky, které prostě vkusné evidencie, opravdu výjimečná záležitost, která je jinak nalezení jenom ve Skandinávii a pak až Alpa, takže opravdu klasický endemit. Patrobus acidalis je evropský host, druh také s alpským rozšířením. Lesa v kamenných sítích rašelnějších, Raistus montalosia je ještě nejzajímavější druh, kde se zdají potkat zajímavě, že je ve kolik pomohla Trkonoš a pak se tady třeba v Českém středovací nebo na některých zvláště exponovaných lokalitách, které zdaleka nejsou vysokohorské. Tak, myslím si, že takže já bych poděkoval. Tam mě hodně poděkování za pozornost. Děkuji. Tak já děkuji. A možná bych teda doporučil, abychom nechali.